V minulém týdnu jsme vás informovali o dvou plánovaných investičních akcích města Hlinska, kterými jsou chodník k mlékárně v Koutech a osvětlení přechodů pro chodce u pošty a na Tylově náměstí. Tento týden se prostřednictvím starosty města Hlinska Miroslava Krčila a místostarosty Zdeňka Ajze dozvíme o několika dalších záměrech a připravovaných investicích ve městě. Rada města na svém posledním zasedání uzavřela několik výběrových řízení. Byly vysoutěženy akce za více než 6 milionů korun v celkové hodnotě. Jde například o dodělání rekonstrukce areálu mateřské školy Budovatelů, dodělání zateplení mateřské školy Milíčova. V poslední době se nám podařilo uskutečnit plánované akce, které se připravovaly na školkách. Je to školka Budovatelů, kde je potřeba dodělat vlastně ten zbytek, který nám tam chybí. To znamená, máme už fasády, ale je tam potřeba opravit zahradní domek a hlavně chodníky z obou dvou stran, které jsou ve velmi špatném stavu. Takže doufám, že se nám to podaří a lidem se už tam bude příjemně chodit. A druhá školka je školka Milíčova, která vlastně také je to pokračování z minulých let, kdy nám chybí jedna část zateplení, takže to chceme dorazit, aby už ta školka byla hotová. A mohli jsme říct vlastně, že ty školky máme ve velice slušném stavu a nemusíme třeba několik roků do nich další peníze dávat. Vedle dokončení prací na zmíněných mateřských školách se bude město Hlinsko v nejbližší době zabývat i dalšími investicemi, které to budou ozřejmí opět hlinecký starosta s místostarostou. Rekonstrukce budovy zimního stadionu, budovy šaten a budovy sociálního zařízení, dále rekonstrukce objektu vnitřních prostor objektu v ulici Máchova, dále rekonstrukce komunikací v Blatně. Další akce jsou spojeny trošku se sportovištěma. Nejdříve to je oprava na zimním stadionu. Víte, že ten stadion zimní už taky několik roků funguje. A ty kabiny, které tady jsou směrem k parkovišti, jsou ve velice špatném stavu. Takže po domluvě s vedením hokejistů jsme se rozhodli do toho vstoupit, protože v některých fázích to byla opravdu už ostuda pro nás, takže jsme se rozhodli tyto šatny rekonstruovat, šatny, chodby, sociální zařízení. Takže to je plán, který jsme nám chtěl podařit teď v letním období, aby na příští sezónu hokejovou už to bylo v pořádku. A druhá věc je prostor podkroví na Máchově, což patří také vlastně sportovištím, kde chceme zvětšit prostory s tím, že se nám tam nabízí pronájmy pro firmu a budeme rádi, když tyto prostory, které zhodnotíme a zlepšíme, nám pomůžou v tom, že ta firma nabere další lidi a tím pádem se zase zlepší možnost zaměstnanosti u nás v Hlinsku.